píšu, abych ti pověděl, jak se skutečně cítím. Nejspíš jsi ani nevšimla, ale už tak dlouho jsem tu jen pro tebe. Chci, abys věděla, co jsem udělal, a doufám, že když se ti takhle otevírám, budeš cítit to samé ke mně. A budeme moct být spolu šťastní. Už na pořád. Vzpomínám na den, kdy nám bylo oběma 13 a ty si přestoupila na mou školu. Sotva si stoupila do třídy, věděl jsem, že jsi ta nejkrásnější dívka na celém světě. Když se tvé modré oči střetly s těmi mými, i přesto, že to byl jen na krátký moment, zatímco si pohledem přijížděla neznámé tváře, věděl jsem, že chci být s tebou. Navždy. Avšak hned si mi zlomila srdce, když jsi šla za jiným chlapcem, aby tě provedl po škole. Moc jsi mě nevšímala, vždycky jsi byla se svou partičkou přátel, kteří byli tak moc odlišní od těch mých. Na co si to hraju, nikdy jsem žádné přátele neměl. Jediné, co mě drželo nad vodou, celé ty osamělé roky bylo sledování tebe a obdivování všeho, co jsi dělala. Způsob, jakým jsi elegantně procházela každým dnem bez jediné chybičky, ve mně zanechával úžas. Jak roky ubíhaly, zdála se být oblíbená jak mezi kluky, tak mezi dívkami. Všichni kluci tě chtěli, dokonce i ti starší, ale ty si je všechny odmítala. Holky milovaly to, jak vypadáš, vždy si měla perfektní vlasy a make-up, což tě dělalo obdivovanou, ale taky nesnášenou. Je to smutné, ale je v lidské povaze žárlit. Všichni jsme vinni z tohoto zločinu. Ale to, co ti dělali, bylo daleko přes čáru. Vídal jsem, jak tě neustále strkali, když se učitelé nedívali. Zžíralo mě denně výdat tvé mučení jen proto, že jsi byla lepší než oni. Bolelo mě to sledovat. Doufal jsem, že s tím brzy přestanou, ale jen se to zhoršovalo. Viděl jsem je vylít ti pití jen proto, že tě nejoblíbenější kluk pozval na rande. Byl jsem u toho, když ti zapálili batoh při dílnách, protože si mysleli, že jsi až moc laskavá, když si všem pomáhala s jejich pracemi. Dokonce jsem i zahlédl, když tě tehdy schodili na zem před bránou školy. Tehdy, když se pokusila říct učitelce o tom, co ti dělají. A potom tě ještě sledovali cestou domů. Většinou na tebe jen křičeli a nadávali ti. Nejhorší na tom ale bylo, že jsi nikdy nevěděla, kdy na tebe zaútočí. Trhalo mě na kusy vidět dívku, kterou jsem miloval, tak bezbranou. Tak zranitelnou. Chtěl jsem to napravit. Věděl jsem, že mezi těmi všemi jsou tři hlavní tyrani. Viděl jsem i o víc lidech, ale zdálo se, že to dělali spíš z nátlaku přátel. Hlavním viníkem byla ta narcistická děvka Bethany. Beth jen na tebe prostě žálila. Všechny ty úžasné věci, jenž jsem zmínil, ji zžírali. Před tvým příchodem to bývala ona, kdo byl středem pozornosti. A bože, jak ona to milovala. Všichni kluci chtěli být s ní. Všechny holky chtěli být jí. Jediný rozdíl byl ten, že to všechno využívala pro osobní zisk. Spala s většinou kluků, kteří zasypávali dárky nebo měli maminky a tatínky, jež za všechno zaplatí. Bavila se jen s holkami, které považovala za níž postavené, aby neohrožovali její božský komplex. Ale po nějaké době tvé přítomnosti ztratila své postavení. Všechna pozornost byla věnována tobě. Další, kdo k tobě choval zášť, byl ten kretén Chris. Před přáteli svými i tvými tě pozval na ples a ty si ho jen tak odmítla, stejně jako spoustu dalších. Ale co pro něj bylo ještě horší, byl fakt, že v slzách utekl kvůli veřejnému ponížení. Ve škole to znamenalo hodně. Odmítal tě mít rád, ztratil dost přátel i svou reputaci. Frustrovaný si potřeboval najít obětního beránka. Někoho, kdo to podle něj všechno zavinil. Tebe. Posledním z nich byla Julie. Nesnášela tě už od doby, co kluk, který se jí líbil, mluvil o tom, jak úžasná jsi, zatímco si jí vůbec nevšímal. Dokonce ani potom, co s ním, řekněme potom, co za zoufalé skutky pro něj udělala. Věděl jsem, že si pro tebe na poslední týden školy připravili něco mimořádného. Tak jsem to vzal do vlastních rukou, protože tě miluju a nechtěl jsem, aby ti zkazili poslední den školy. První, koho jsem přesvědčil, aby si s tebou nezahrával, byl Chris. Byl mnohem silnější než já. Vždy to byl nejlepší sportovec školy. A navíc ještě ty steroidy. Neměl bych sebe menší šanci ho přeprat. Ale nakonec právě ty se mu staly osudnými. Věděl jsem, kde svoje steroidy uchovává. Kombinaci k jeho zámku jsem dostal jednoduše.
Učiteli jsem řekl, že jsem zapomněl svou a on mi dal seznam kombinací všech zámků. Ano, správně. Ani špetka bezpečnostních opatření. Jeho skřínku jsem tedy otevřel bez potíží, takže ani nic nenasvědčovalo tomu, že by ji kdo kdy otevřel. Vzal jsem injekci s dávkou, kterou měl připravenou k použití, trochu jsem z ní vystříkl a natáhl pístní tyč zpět tam, kde byla. Zanechal jsem tak v ní malou vzduchovou bublinku. Bylo mi jasné, že Chris není žádný doktor a že neví, jak co funguje. Jen si píchne své steroidy a jde do tělocvičny. Zaplatil jsem si do ní vstup a předstíral, že cvičím. Netrvalo dlouho a Chris vešel se svými novými přáteli. Učíš si to, dokud můžeš, pomyslel jsem si. Odešel ke své skřínce a po chvíli se vrátil zpět ve svém cvičebním oblečení s odhodlaným výrazem ve tváři. Byl připraven začít. Nejdřív byl v pořádku, pak ale začal zpomalovat. Ve tváři měl zmatený výraz, zatímco to jeho tělo pomalu vzdávalo. Nakonec přišla srdeční zástava a on skončil na zemi. Lidé se ho pokoušeli resuscitovat, ale bohužel pro něj nebyl nikde kolem defibrilátor. Kdo by na takovém místě čekal infarkt? Usmál jsem se a odešel dřív, než přišli záchranáři. Už pro něj bylo dávno pozdě. Další na seznamu byla Julie. Vždycky ti záviděla, jak si sklízela všechnu pozornost kluků. Potichu jsem se k ní vplížil jejím oknem, aniž by si mě všimla. Její rodiče byli venku, takže pokud by křičela, nikdo by ji neslyšel. Skočil jsem na ní ještě když spala a udržel ji tak na místě. Ruce a nohy jsem jí přivázal k roštu postele. Z batohu jsem začal vyndávat sklenice, z níž každá byla téměř černá. Po bližším prozkoumání bys mohla vidět drobný pohyb. Byly plné všemožných odporných brouků, které bys našla na zahradě. S jejich plněním jsem si dal dost práce, aby pochopila všechnu tu bolest, kterou jsi musela projít, když na tebe křičeli, ubližovali ti a schazovali tě. Otevřel jsem jí ústa jedním z těch plastových kroužků, které zubaři používají na delší zákroky. Pomalu jsem jí vylil obsah všech těch sklenic do krku. Slzy jí po obličeji stékaly pokaždé, když jsem jí řekl, že to všechno dělám pro tebe. Po pár sklenicích jsem brouky cítil i v jejím žaludku, na kterém jsem celou tu dobu seděl. Tou dobou už pomalu ani nevnímala bolest. Když se tak stalo, polil jsem jí obličej vodou a fackoval jsem jí, dokud nezareagovala. Zatres jsem jí z pusy vyndal kroužek, do krku jí lil vodu a nutil jí tak polikat všechny ty brouky, kteří šíleli strachem. Nakonec někdy během páté sklenice zemřela kvůli všemu tomu hmyzu v jejich orgánech a vnitřnímu krvácení. Ale ne, nezemřela pokojně, samozřejmě. To nejhorší jsem si však nechal nakonec. Pro Bethany jsem si připravil něco mimořádného. Byla z nich nejhorší. Ze života ti dělala peklo. A to bylo nepřípustné. Nikdo tak úžasný jako ty by se nikdy neměl s takovým odpadem setkat. Jednou jsem si udělal náskok. Vynechal jsem poslední hodinu. Nikdo si toho nevšiml, dokonce ani učitel. Tady je aspoň vidět, jak moc si mě lidé ve škole všímají. Pamatoval jsem si její cestu domů nazpaměť. Počkal jsem si na ní v průchodu. Vždycky tudy chodila. Čekal jsem a myslel na to, co budu dělat a jak je to všechno jenom pro tebe. Ale ani jsem moc přemýšlet nemusel. Všechno jsem měl připravené. Když procházela kolem, popadl jsem jí a srazil jí k zemi. Křičela a kopala. Ale tady nikdo nikdy nebýval. Cesta vedla kolem starého opuštěného kostela. Otáhl jsem jí z cesty a rovnou do budovy, aby nás nikdo nevyrušil a aby nikdo v blízké době nenašel její tělo. Přivázal jsem jí ruce a nohy, abych se s ní nemusel tolik prát. Potom jsem jí dal do úst troubík, protože mi bylo jasné, že při tomhle bude hodně řvát. Vytáhl jsem svůj nůž tak, aby si všimla záblesku odrážejícího se od jeho čepele. Přiložil jsem jí hrot k lýtku a pomalu na nůž začal tlačit. Chvíli to trvalo, ale nakonec se jeho rukojeť dotýkala její kůže. Při vytahování nože jsem si dal na čas, aby se rána nezaplnila tak lehko rozpoznatelnou rudou kapalinou a řez tak zůstal čistý. Jinak by jen vykrvácela a to by bylo příliš jednoduché. Jakmile hrot nože opustil její tělo, omotal jsem jí nohu bandáží, abych snížil krvácení na minimum. Potom jsem nůž posunul o kousek výš a všechno to zopakoval. Díval jsem se jí do očí, zatímco mě bezmocně sledovala opakovat tento proces znovu a znovu. Po každém bodnutí jsem jí připomněl, že si nezasloužila nic z toho, co ti dělala.
Nakonec z jejího těla nebylo nic než rudé obvazy. Sotva se držela při vědomí, když jsem jí vrážil poslední ránu do srdce. Je mi jasné, že budeš touhle dobou křičet a já budu dostatečně blízko na to, abych to slyšel. A jelikož přestaneš, budu vědět, že ses dostala až k téhle části a tak se začnu dostávat dovnitř. Po prvních pár pokusech je pro mne snadné se k vám dostat. Pravděpodobně jsi nejdřív myslela, že ti tu ten dopis nechali rodiče. Ne, to já. Nenech se děsit tím hlukem ze zdola. To jsem jen já. Polož ten telefon. Je mi jasné, že už ho držíš v ruce, ale ostřihl jsem telefonní linku. Neobtěžuj se svoláním svých rodičů, pokud si tak ještě neudělala. Ty už jsem umlčel. Můžeš přestat křičet. Jsem přímo za dveřmi. Odemkni je. Brzy už budeme jen ty a já. Společně. Navždy. S láskou, tvůj tajný ctitel.